Tak tady Kamilek 16. února 2012. U nás mrzne, padá sníh a toto je Azurové pobřeží Varadéra. Totální pohoda, vlnky a všechny zdravím na YouTube a na Facebooku. Nazdar, nazdar. Je to tady nechutně komerční. Přijede se prostě po silnici až na pláž. Je tady jeden bar, kde jsme si dali hambáč. No, příroda toto vytvořila a pak tady někdo postavil bar, kde si dá člověk drink. Nádherný. Ptáme se kluku, co by nám řekli na kameru. Tak kluci, co nám řeknete na kameru? V České republice je sněhová kalamita, bouračky na dálnicích, tady mě to vůbec netrápí. Laďo? Banská republika je krásná země, tady peníze kazej člověka. You understand? Very, very. Very, very cheap. Very, very nice, very, very beautiful. Oh. All inclusive. Kamilko, nechceš na kameru vyběhnout do moře? Ne, já nemám dolary. Já jsem delegace. Bez dolarů ani houby. Já jsem delegace. Nazdar, nazdar. Jo, opravuju, není 16. února, ale 17. února. Jestli nekecám, nebo dokonce 18. února je vlastně. Pojem o časy tu vůbec nemáme. Takže myslím 18. 17. 18. letíme, 19. přivítáme a 20. jdeme do práce. Takže 17. Tak ještě pár záběrů na nás na krávy a končíme.